Dobrý den, jmenuji se Vlastimil Pechal a jsem šéfkuchařem restaurace Four House. Ve vaření jsem se zhlídl už jako malý kluk, začal jsem se o to zajímat a dívat se tátovi pod ruce. Měli jsme svoje pohostinství, kde jsem ho často navštěvoval, zajímal jsem se o jeho vaření, o jeho výtvory a víceméně byl kuchař specialista, což už bylo v té době velice pěkné a zajímavé. Tímhle jsem se rozhodl, že se budu zabývat tou činností a budu dál v jeho šlépějích. Tak hned po studiích jsem se rozhodl a začal jsem pracovat ve společnosti Day in Brno. Tam jsem působil kolem 8 let, tam jsem získával takovou tu zahraniční gastronomii, zahraniční klientelu, tam jsem měl možnost hotel propagovat nějakýma různýma akcemi a dál jsem získával další zkušenosti a různé certifikáty. Bylo mi nabídnuto zaměstnání v Praze, 5hvězdičkovým hotelu, hotel Paříž přímo v centru Prahy jako post na zástupce šéfa. Jsem velice rád, že jsem dostal nabídku jak od pana Jízdného, tak od jednoho kamaráda, Roberta Smejkala, že se můžu zapojit tady do tohoto projektu Uhersko jenom o nějakou myšlenku, že jsme si převzali jejich suroviny, jejich pokrmy a vaříme si je jako kdyby po Česku. Tak aby se k nám přišli podívat, že máme krásné prostředí, máme krásnou otevřenou moderní kuchyni, kde máme moderní zařízení, indukce, konvektomat. Tady v Brně ukázat krásnou, jednoduchou a hlavně kvalitní kuchyni.